Ahoj, já jsem Eva a v tomhle videu se dozvíte, co mají společného velikonoční pomlázka, fotbaloví fanoušci a vojenské přehlídky. A taky proč jsou rituály tak důležité pro existenci a fungování lidské společnosti. Mohlo by se zdát, že rituály jsou něco exotického, něco, co patří do historie nebo do nějakých jiných cizích kultur. Když se podíváme na současná náboženství, především na to, se kterými máme nejvíc zkušeností, v našem případě to bude pravděpodobně křesťanství, tak by to mohlo vypadat, že podstata náboženství je nějaká individuální modlitba, individuální meditace, individuální výklad nějakých posvátných textů nebo nějaké rozjímání. Podobně v našem normálním životě se zdá, že je všechno založeno na našem osobním individuálním rozhodnutí, jsme zodpovědní sami za sebe, spoléháme se sami na sebe. V celé společnosti tak tenhle důraz na individualismus a současně na racionalitu může vypadat, že nedává příliš mnoho prostoru pro nějaké kolektivní rituály. Schválně ale říkám, že to tak jenom vypadá, protože když se podíváme víc zblízka, uvidíme, že i celá naše společnost je takovýchhle rituálů, takovýchhle tradic plná. A nejvíc se ta důležitost tady těchto rituálů a výskyt těch rituálů ukáže v okamžicích, kdy je nemůžeme dělat z nějakého důvodu. Zvyky, tradice nebo rituály můžeme jim říkat jakkoliv, ale pojďme se teď podívat na některé jejich společné charakteristiky. První charakteristikou těchto událostí je jejich předvídatelnost. Rituály se většinou konají v přesně stanovený den, v přesné datum v roce, nebo jsou spojené s nějakými jinými událostmi a jinými jevy, jako třeba může být narození dítěte nebo úmrtí nějaké osoby. Zároveň mají velice přesné pořadí jednotlivých úkonů, velice přesný řád toho, jak jednotlivé části jdou po sobě, jak na sebe navazují. Spousta z těch prvků, spousta z těch jednotlivých součástí se navíc opakují mnohokrát po sobě v průběhu celého rituálu. Tahle předvídatelnost, tahle opakovanost rituálu může v lidech vyvolávat pocit kontroly, pocit řádu, pocit nějaké jistoty. Když se podíváme třeba na vojenské přehlídky, můžeme vidět, že všechny jednotlivé součásti jsou přesně naplánované, jdou přesně po sobě, jak mají být podle konkrétního řádu. Pohyby jsou předepsané, jsou velice rigidní a striktní. Celý pohyb těch vojenských jednotek by vlastně měl vypadat jako dobře fungující, precizně fungující stroj, spíš než že by šlo o nějakou skupinu jednotlivců, jednotlivých osob. Druhou zajímavou vlastností rituálu je jejich fyzičnost. Rituály jsou performativní, znamená to, že se něco děje, že je tam zapojen nějak tělesný pohyb. Ten tělesný pohyb je často řízen nějakým jednotným nebo jednotícím rytmem. Může to být hudba, může to být bubnování, může to být společný zpěv nebo nějaké skandování. Pohyby jednotlivců se tak synchronizují a to zpětně může vést i k synchronizaci nějakých fyziologických procesů a funkcí, jako je třeba srdeční tep. Tahle vlastnost rituálu se zdá, že není nějak náhodná. Synchronizovaný pohyb vede k větší důvěře mezi jednotlivými členy skupiny a jejich ochotě spolupracovat. Podle všeho je to založeno na biologickém mechanismu vyplavování endorfinu právě v průběhu synchronizovaného pohybu, který vede k příjemnému pocitu, který si pak spojujeme s těmi ostatními členy skupiny, se kterými jsme pak ochotnější spolupracovat a kterým více důvěřujeme. Vzájemná důvěra je extrémně důležitá, především ve skupinách, kde se na sebe musí jednotliví členové spoléhat, například i svými vlastními životy. Třeba ve vojenských jednotkách, zvláště těch speciálních, se tahle důvěra buduje při společném tréninku, při veřejných přehlídkách, ale i při náročných iniciačních rituálech. Kromě společného pohybu může k pocitu jednotnosti a sjednocení vést také používání nějakých stejných značek, odznaků. Můžou to být třeba společná gesta nebo řeč nebo stejné oblečení. Tahle podobnost může v rituálech vytvářet podprahový pocit nebo dojem příbuznosti. To zase může vést k větší důvěře, k ochotě pomáhat si, k ochotě sdílet zdroje. Obecně totiž platí, že si nejvíc pomáháme s těmi, kteří jsou nám nejbližší. V prvé řadě s těmi, kteří jsou nám nejbližší geneticky, to znamená, jsou nám příbuzní, anebo aspoň vypadají, že by nám mohli být geneticky blízcí. Podívejme se třeba na fotbalové fanoušky. Na podporu svého týmu se oblékají do jeho barev, nosí stejné dresy
a v průběhu utkání navíc tým podporují různými synchronizovanými úkony, ať už jde o nějaké skandování, zpěv, nebo mávání, nebo třeba společné skákání v jednotném rytmu. Stejné oblečení a synchronní pohyby tak dávají najevo jak vnějšímu světu, tak i jim samotným, že aspoň pro tuhle chvíli jsou členy jedné úzce spojené skupiny. To, že jsme se naučili překonávat nepříjemnost z blízkosti cizích osob, to, že jsme si vytvořili způsoby, jak předstírat příbuznost s nepříbuznými osobami a to, že si umíme společně budovat nějakou identitu skupin, může být vysvětlením toho, proč lidstvo vlastně dokáže spolupracovat v tak velkých skupinách, čímž je vlastně výjimečné. Tak rozsáhlou spolupráci totiž nenajdeme u žádného jiného živočišného druhu. Nám se může zdát, že je vlastně přirozená, že je běžnou součástí našich životů, ale ve skutečnosti se jedná o jednu z velkých evolučních záhad. Poslední charakteristikou rituálu, kterou dnes zmíním, je to, že vlastně nepotřebují žádná složitá zdůvodnění nebo vysvětlení k tomu, aby existovaly a fungovaly. Samozřejmě vysvětlení rituálu existují. Často jde o propojení s nějakou mytologickou nebo historickou událostí, nebo se vážou přímo na nějakou konkrétní náboženskou nebo kulturní funkci. Když se zeptáme jakýchkoliv obyčejných laických věřících, tak nám samozřejmě nějaká vysvětlení dají a pro jejich náboženský život můžou být tahle vysvětlení velice důležitá. Nejčastěji ale se můžeme dozvídat odpověď ve smyslu: takhle se to vždycky dělalo, takhle to dělali naši předci, tohle je to, co my děláme, my jako tahle skupina. Z toho můžeme vidět, že právě ta vysvětlení nejsou až tak důležitá pro to, aby rituály fungovaly a měly tu sílu, kterou mají. Když se vrátíme k naší velikonoční pomlázce, v dnešní době málo kdo asi tenhle rituál dělá jako reálnou magickou praktiku, která by měla posilovat plodnost. Děláme to, protože se to tak prostě dělá, protože je to ten způsob, jak se u nás slaví Velikonoce, jak je slavili naši předci. A právě z toho vidíme, že nejsou potřeba žádná složitá vysvětlení. Stačí to, že jde o nějakou společnou událost, společný prožitek, který v nás vytváří pouto k těm, kteří se té události spolu s námi účastní. Jsou to ti, které pak vnímáme jako svoji komunitu, jako svůj kmen, jako svoji rodinu. A v tom právě spočívá síla rituálu. Jak můžeme vidět, nejedná se jenom o náboženské rituály. Stejné charakteristiky najdeme i u sekulárních, zcela nenáboženských rituálů, zvyků nebo tradic. Řád a předvídatelnost, synchronizované pohyby a důraz na podobnost a zároveň to, že se jedná o společnou sdílenou tradici, která nepotřebuje žádné složité vysvětlení, to všechno najdeme jak u velikonoční pomlázky, tak u fotbalových fanoušků a nakonec i u vojenských přehlídek.